Kolik? Mirečku, pocity? Pocity? Chce sa mi srát. Teď ne? My bychom byli ošplicovaní. Ryba obrkún. Dobré, to obrkún? Je. Oh, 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 oh. Krásná ryba, krásná ryba. To ta udička nemůže říkat. Ale drží, vydrží. Vydrž, prdka, vydrž. Jak by to malé zebral z ruky, jo? Mazec. Mira, víš, že to je na můj navíjak, jo? Ty poslouchaj, já jsem jenom kluč. Takže až budeš slavný, tak pojď už řec. Že já jsem počil Mirovi kluďku. Slavný hakalý krkovička chytal na královu klíčku. Thank you.